Ham. Ham. Dobrý. Jak jsem si to představovala. Není blbá. Znáš to. Ještě bychom měli ale Táňu spouknout tu svíčku, než si budeme to ten dor. Je to teda, Táničko, lepší než ty brambory, že jo, s tím myslíkám. Tak, Táni, a dívej se, tam je ta svíčička, když tohle lístka tam, tady, když ho podíváme spolu, jo? To je dobrůdka, víš? No, tak se papej, klidně. Papej. Svíčičku noc má. Chceš vidličku, Táničko? Jdeš plískům, jo? A ti papel tam. To je dobrůdka, víš?